get some tequila. Takže bazén lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si tady budeme kupovat my všichni tři koně, takže to budu natáčet i jejich kupování, aby to bylo zase změna než kupování vždycky jenom s hudbou a tady ty kraviny. Takže teď si bude kupovat Verča. Jej. Morgana. Tak a teďka schválně, jestli... Jaj. A hlavně, a máš vymyšlený jméno? Ne, nevyšla. Aha. Dobrý, no, takže ani nemám jméno, to je awesome. Rock Madness. Woohoo! To neslyším. Počkej. Aha. Za to se omlouvám, to je mamka a moje ségra. Za to může Ráchel. Povedlo teda, N, myslím. Dej mu jméno, aha, už se veze. Já bych mu dala jméno Frontrunner. Tak jo, já si jdu pro něho. No a my musíme zase do Moodlandu, jak idioti. Zase budu utrácet prachy. Jenom si chápeš, že některý lidi jsou chudí a nemůžou se portnout, protože by jim to spadlo. Ne, holky, tak se portněte rovnou tam, ne, já tam za váma přijedu. Tak jdem do Venery. Vinery. No, tak já tam zase musím dojet. Ne, už mám, hej, už mám nad tisícovku, tak můžu jít portem. To ne, a až si koupíš port, tak nebudeš mít tisícovku. Budu, budou mi 1004. Ty krása, to je strašně moc. Se prachatá, víš co? Ne? Jo, no. Vajnery. Oni jsou tady úplně předělaný, ty koně, to jedno je pak předělaný. Konečně se nebudeš nudit, máš co trénovat. Jenom pozor, ale ty ještě natáčíš asi, jo, co? Jo, já budu natáčet celou dobu. Takže pozor, vážení, jo. Nebýt mé šlechetnosti, tak Verča dneska nemá Morgana. No, napodobně, když nebýt... Nebýt nadčiny šlechetnosti, tak já nebudu mít toho, co koně, co si jdu koupit. Bohužel jsem, nebo teďkon. Jo, lidi, ptáte se mě, mám lifetime. Nemám lifetime, chápete to, že jsem si koupila jenom srdce. Člověk si nemůže koupit ani srdce, když za váma přijede rodina a řekne, že má pro vás dárek a dá vám prachy a nevíte, co s tím. No tak to si nemůžete koupit ani srdce, aby člověk neměl podezření. Sakra. Natko, no. Nesmíš. Nesmím, já to chápu. Prostě a jelikož je double a zbyly mi ještě nějaký peníze a dostala jsem kapesný, tak jsem si koupila další srdce, proto mám 1990. Ano, tyhle prázdniny utrácím prachy, ale jsou to moje prachy, tak si s tím můžu dělat, co chci. A to bude právě na Morgana a na to koně, co si chci koupit. Takže... Vy si teď určitě všichni myslíte, že před těma andalama stojíme, protože si jde Natka koupit andala. Andalci? Andalci. Vinery. Ale zkus hádali, kde jsme. No. Počkej, ježiš, jak se jmenuje Frogman? Marble Angel. To není špatný jméno, jako. Takže se koukejte, jak si jde Natka koupit andala. Ano, já si jdu koupit tady tohohle krásného andalka, protože je přímo awesome. Sice tajna už má Shadowa, ale
To nevadí, koupíme si ho takhle hezky. No, ve skutečnosti to vůbec není pravda, jdu se Adele koupit já, ale nevadí. Trolololo, trolololo, trolololo. Takže... Tak je tady se. Jinak popravdě kupovat si tady toho koně nebudu, protože je to prostě už pro mě šedou a moc se mi, jako líbí se mi, ale prostě ne, nekoupím se. Andalci bohužel už mě skončili. Kámo, to fakt chodí, je postižená mula, dívej na to. Já ti to říkám, že chodí jak jebláci. Jeblák. Jak jeblasy, ty vole. Jeblák. Nestíhá na záchod. Nestíhá na záchod. Nestíhá na záchod. Hej, přestaň urážit tvůj Angel. Pardon. Takže Enci bude kupovat bílého andálka. Ano. Což mi k ní vůbec nesedí, protože ona je spíš na tmavý koně. Ale ona... Čím to bude, když jsem metalistka, ty vole? Čím to asi bude, když má ten kůň? Čím to asi bude, když Cloud říkala, že ten kůň má 8 zadek? Pozor, to je ten důvod, proč jsem kupuju, protože má 8 zadek. Úplně vypracovaný, chápeš? Kámo, já si jdu pro bílýho Andela, protože všichni máte světlý koně a ty mám tu snickersku nedodělanou. No, já mám snickersku a ta Natka má nedodělanou snickersku. No. A teď jsem v groupu sama, děláte si sami. Forever alone. Ale... Ty si projekal, taky půjdeš. No to je jasný. Může to být ještě Safír. Safír to ne. No, bude to prostě Raven Angel, říkejte si, co chcete. Ne. Mě to nevadí, mě to úplně ukradený. Ten Danger má level 15. Jo. Jenomže tak by the way, já jsem totiž hrozně líná, víte co? Takže já si jdu koupit rovnou staj ve Winery. Protože sponzorský dar od firmy Natalia Dogbridge mi totiž dokoupil posledních asi 20 starcoins, takže mi zbylo. Yay. A já si tu momentálně vytvářím svoji home stable. Jo. Okay. Já bych si taky založila, ale já nemám dost. Já bych si taky založila, ale já nemám dost. Takže mě bude stačit. Si koupíš sobotu, víš co? Jasný. To bude awesome. Konečně tady mám stáje ještě s někým jenom ještě Rachel a Tajnou. A ještě tady, pozor, má tady stáje Karolina Egleborg a ježiš, jak se jmenuje? Cut Heaven? Kaja Cut Heaven. Jo, tak ty tady mají taky stáje. Tak si teď se mám prostradila, kde bydlej? Ha, ty mě zabijou určitě. Já myslím, že to není už takový tajemství, hele. Jo no, taky pravda. Kámo, ty skoky, to je úplně libový, koukej na to. Jo, já vím. Skoky mají hezký, no. Skoky je asi jediný, co se na něm jako líbí. A rychlost a skok. Oh, ten je tak awesome! Nekecej! Má 8 zadek, že jo? A teď mě tady spolištvat s tím Andalem. Jo, prdol, ten je úplně dokonalej. Nebuď prostá. Pardon. Ale on je Kámo, 8, že má 8 zadek, jak ty říkáš. A teďka si půjde. Podívejte se nám na prdele, jo? Počkej, uděláme záběr, ne? Já tam dám písničku. No. Shake that ass for me, shake that ass for me, yeah. Jo. Prej, podívejte se nám na zadek, co jsi chtěla říct? No říkám, shake that ass for me. No, awesome prdel, jo? Podívejte se na ty zadky. Awesome. Ona čumí fakt koně, prdel. Ne, jenom tak pro informaci, nečumím koním na zadek. Já poprvé, já jsem o toho Andala vůbec nestála, jenom pak jsem ho viděla u Natky. A prostě si jsem, že je docela hezký. Jakože je takový tak, jiný, prostě mohu Já jsem s ní totiž, já jsem s ní jela, když jsme jeli vybírat koně. A teď se začíná ta chvíle, jdu si kupovat já. A teď neuhádnete nikdo, co si jdu koupit. Protože... Jako pozor! Ale já to myslím, ona to myslí vážně, my to fakt neuhodneme, protože ona má úplně prostě se pomátla. Jo no, protože já jsem řekla, že tady toho koně nechci, protože je to zbytečný. Ale jelikož jsem ono totální tady magor po prázdninách jsem teďkon totální magor, úplně jsem se změnila od té doby, co jsem nalezla na Rachel účet a tady ty. A změnila jsem docela na hodně koní názor na koně, jebláci zůstanou vždycky jeblákama, ale v pohodě. Takže... Jo, tak mimochodem já musím do fotky, to je pěšky. Nevadí. Jo, protože naše Annie je chudá. Ne, to já ne, za prvý jsem chudá a za druhý, jak je jistě známo, tak kdybych se podala do fotpinky, tak už se nepřihlásím.
Jo, to je vlastně fakt. A když se portne na nějaký místo, kde je hodně lidí, tak se už nepřihlásí. Bať má super kom. Přihlásí, no, ve 3 ráno, kdy je tam, by tam nikdo není. Nebo jo, ty tady ještě budeme, hele. Jo, ale jo, proč? Já ne, já to včera k němu přišla a on má modrý oči, toho chci! To se nestalo. Na, možná trošku jinak, jo, ale já tě neumím paradovat, když se nejsem dobrý na ber. Ne, ne. To hej, čím na ty modrý oči, vidíš to? Vidíš to? Vidíš ty modrý oči? Kámo, já vím. Ale na srdci. Už se blížím. Bílý Andel je awesome. Hej, ten Morgan fakt skáče vysoko a daleko. Kámo, kámo, ty vole, na to přišla až. Je pravda, že jsi nebyla ne, na uči tráchel, no. No, do prdele, viděli jste ten Filsko? Nope. Ne. Hele, jste, jste? Já jsem byla na tom mostě a tady jsme s Verčou na mostě a my jsme si neudělali groupa, takže nedali jsme si groupáč. Takže jsme strašně chytrý. Teď! A teď nastává ta část, kterou když si koupím toho koně vysněného, kterého jsem vždy chtěla. Je to tento černý, anebo tento černý? Odpověď je jasná. Je to úplně jiný kůň, než si myslíte. Tak dělej, myslíte. Ježiš, a jo, já jsem se teď uvědomila, co jsem řekla. Oni to neuviděli, oni to střihli, jinak. To asi... Oni to střihli, jo, oni to střihli. Ne, já jsem to střihla, ale oni to neviděli a upravím si kamerku takhle. Hej, Anne, ty máš tak obsum vzorek na to s tím, co mám dělá. As for me, shake that ass for me. To dám stát na konci videa, si tam postavíme všichni s našimi konmi a uděláme shake that ass for me. Ano, a je to tady ta chvíle, kdy si budu kupovat poníka, opravdu, já si budu kupovat poníka, chápete to, že já si budu kupovat poníka, nepotřebnou věc, ale je prostě hokej mi... Nepotřebnou věc, je to poník, ne věc. Holky mi totiž slíbily, že budou se mnou jezdit na tom poníkovi a vybrala jsem jaký si... Jaký holky? Verča. Jo, i tajna a tak. A osudová chvíle, jakýho poníka si koupím a je to přesně tento. Já to vím. Kecám, je to tenhle. Kecám, je to tenhle. Ty vole, že to nevím. Jak Anne Frey. Cože? A bude to Rose, budu říkat Rose, a její druhá část jména je Rose Bell. Tak. Jo, ona totiž lidi, já mám tam, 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 prásky, protože... Ne, nepráskej to! Protože ona... Nedělej to, nedělej to! Si pro něho vybrala úplně úžasný jméno, což je tady to Rose Bell. A nemohla si vzpomenout na tu druhou část. Ticha, to se nestalo. Ne, vůbec. Neslyšela jsem to klasický pst, pst. Jo, no. Srdíčka tady byly, už nebudu muset bytat mezi hovnama. Tam... A jo, oni tady mají hovno. Jo, no, aby jim to nebylo líto. Shake that shit for me. Shake for? Počkej, já se vlastně portnu a neobjevím se ve Violetale. Tak kámo, ty jo, to je objevení ruku. Teď se vsaď, že já se portnu a spadne mi to. Ne, nespadne, hustý. A on tady se tolik lidí není. Není, já ti říkám, že vy nerejkli. Kde si dáme ten závod? Ve Fortpintě asi. To si děláš prdel, já pojedu s poníkem a vy si pojedete na Morganovi vole a na Andalovi. No to si děláte. Fortpintu prosím, ne, tam se by to sekal. Ale já už mám skoro všechny zajetý teda jako, ale... Jo, počkej, jo takhle, aha, tak to jo. Kamo, co to je, ty vole, ten mrňavý. Počkej, teďko s tím Andalem, ne? Vylez ven. Kamo, co to je? Můžete mi říct, co je to za Liliputa?
Jaj, tak mi pak pojďme tryskem hezky do fotky. Co si děláš, prdne? A nesmíš se portovat, musíš tam dojet. Co to je za mini? Můžete mi vysvětlit, co je to za mini? My jsme tě varovali a ty ne, ne. Koukej pěšky, já tebe čekám. Já půjdu pomalu. To si děláš, prdne. Já půjdu s tebou pomalu. To je to takhle malý. Ty to takhle malý? Tam dojedem, neboj. To je to tak... Zasej, tam už tam budem. To je to tak... Vždyť je to úplně jak Lilliput, kámo, to není ani roztomilý. Je to poní, chápeš? To je... Viděla jsi někdy šetlenskýho poníka? Viděla, ale na SSO je to... Na SSO je to ještě větší, než by to mělo být. Přesně, já jsem mu nedala podkovy. Jo, dala, dala. Jo. Ne, nedala. Helena, tak... ty si jako můžeš splnit ten úkol. Jo, to je awesome. No jo, premiérové plnění úkolu. No až potom. Ale nejede ale to zase totiž... tak pomalu, teda. Ne, ale víš jak to zdá, bude? Zdá, víš, protože já budete pojet normálním cvalem. Aha. Víš, jak ten úkol bude? Ty normálně tam půjdeš, postavíš tu dráhu. Neříkej to. Ne, řeknu takhle, doděláš to zítra. Ne. Určitě fakt. Takhle ti to je fakt na hodiny. No, to tam totiž, hodiny. Ty tam skočíš první překážku a ty ho křupneš a James si bude muset do zítřka opravit, víš? Děkuji za spoiler, velice moc hodná. No, spoilování, Veroniko! Hele, ty drž pusu, jo? Ty drž pusu. Já si dneska vykacala dvě věci. Já dneska jedu. Ono to bude vystřihnutý, ale... Nebo to tam dej potom. Vystřihnutou část. Ne, jako ona nejdřív prozradí něco s mým bratrancem, co nebudu říkat, ale jako pak prozradí něco ještě jináčího, jako. Jo, nevím, jestli to tam na ty dá. Nedám, neboj. Nedám. Já jsem je dneska docela dost trolila, za to se omlouvám. A já bych tady to udělala jako další část ze SSO a bude to lomeno kupování Rosebell, nebo vystřihnu kupování prostě Rosebell a udělám samostatný kupování Rosebell. Potom tady to bude jako normální díl asi. Takže vítám vás u 24. Části asi. Jinak doufám, že se vám líbí série minihry, jako ona teďko je docela o ničem, ta schovka, nebo není o ničem, protože tady je N, teda jako... No, takže, ale čeká vás úplně neskutečně moc her, no, neskutečně asi ne, ale neskutečně jako... Neskutečně moc, máme vyšlení tři, vážně. Ale jsou dobrý. Vlastně dvě. Ale takže jsou dobrý. Claudia Production vymyslela zatím jenom tři hry, nebo ona jich má víc, ale... A Natalia CZ Production vymyslela jednu. Já jsem Claudia Production, víš, to je všechno moje práce. Já jsem... Co si, já jsem vymyslela... Já jsem... Hej, ale tam tu hru, co jsem vám říkala, já to jsem vymyslela sama. Jo, sama, jasně. Když jsem říkala, teď budete mít stěšený zvuk, když jsem říkala... Já. No takže jsme umři, zpátky. Ať se ten tvůj poník uběhá a chcípne na lepru, ty vole. Kámo, jsme vymyslela vlajky, ale my jsme vymysleli ty další tři, ty vole. Jo, ty vlajky jsem ještě nesepsala. Já ještě něco vymyslím, prosím tě. Jo, tak pozor, jo, jediný, kdo tady sepisuje, jsem já. Takovej dotaz, proč to sepisuješ? Aby jsme to nezapomněli. Protože jestli budem natačovat s nějakým rozestupem, tak můžeme zapomenout nějaký pravidla, co jsme vymysleli, jako že jsou awesome, a pak jsme to zapomněli. Chválně, kdo bude první v cíli? No to je teda... Já jsem to fanát, protože jsem tu veka, ale tak...
vás, teďko nepřidávejte si Verču ani Cloud za to, že se baví se mnou, protože takhle se přesně nedostanete ke mně. To nemá cenu a odmítnou vás, takže... Jo, by the way, já jenom mluvím za Natku. Jděte už doprčit s tím přidáváním, my něco děláme a Natka mi během toho. Hele Frank a další. Já teda nevím, jestli by vás, zrovna vás tohle bavilo, že to děláte teda. A mě to ale jako... Natka se snaží utíkat. Jdu do Fort Pinty na ten blbej race, do té vody, kde musíš, ježiš to než dojedu. No asi tak. Kámo, s tím bez čast nedám. Všichni máme level 2. Jo. Kromě N. Já mám level 2. Kromě N. Ne, já mám level 2. Má level 2. Jo, já ti vidím jako jedničku. No protože než se to update, než to updateuje. Aktualizuje, pokud to má. Kámo, toho poníka nevytrénuju, to říkám rovnou. To prostě nedám, tohle. První, pozor, první kuň v dějinách, kde se vykašle na trénování. Jo no, protože tak čekám na vás, čekáme na sebe navzájem, jo. N, dělej. Já, počkej, lidi, já se vepředu. Počkej. Jsem to přejela. Jaký race? Jo, vidíte, beach race. Ty vole. Ježiš, já tady stojím jak idiot a čekám na vás a vyjedete race. Já ještě absolutně nevím, jakou výbavu na toho poníka. Kdybyste mi poradili, nebyli byste zlí. Růžavá. No, tak to nechci. Já jsem na ty poradila růžovou nebo zelenou žlutou. Tak. Zelená, tmavě zelená. Když já nechci ale zelenou, tak, já ji moc nemusím. Já vím, ale na tomhle poníku to fakt vypadá úplně úžasně. Jo, já jsem to viděla u jedné holky. Já jsem to viděla u jedné holky. Takový přesvědčování, ty vole. No tak jako ona mě taky přesvědčovala, ať jdu do winery. A ještě to neudělala, taky. Víš co? A já to no, aspoň tak. Udělala, Veru. Jsi špatná no, faninka, faninka. Ale já nemám prachy na to. Verča není faninka, ale kamarádka. Já si dělám legraci. Klid zase, jo? V pohodě. Jako mora nějaký problém tady, Moty. Do rakovina do hlavy. Mé jméno je Jolanda. Mé jméno je Jolanda, jsem cigánka, Jolanda. Ale ty fakt máš ten hlas jak ona, ty vole. Na to, že mám takový pištivý hlas, tak dokážu ze sebe udělat. Bych mu ry, šmlok, štině, bych mu nakopala do zadku a dala bych mu kočku, kočky jsou lepší. Na koho čekáme, co, N? N. Já si to nemůžu. Ne, vůbec. Hej lidi, já bych to tady trošičku ukončila, nechci nic říkat, jo? Ježiš, ale... to celou dobu dočíš? Ne! Kámo, to ne. To bylo dobrý. A ne, inteligence level já. Ano. Počkej, jaká inteligence? Pojďte si udělat ještě fotku na miniaturu. Tak. No, počkej, jo, na miniaturu. Ještě musíme fotku na... No tak, všem prozradíš o tý miniatuře, co si jdeš kupovat. To je pravda, já tam jo, dám ne. Otazníky. Počkej, uděláme Artek, sedíme na otaznících. To je easy, já to udělám. Okej. Okay. No vlastně neudělám. Já bych udělala otazníky na tom sedící panáčky. To by bylo super. No, ale ne nás. To asi byste se museli kupnout koně, abych měla vaše fotky bez toho. Ježíš zase invite. Tě to do prdele, já vás nechci do Prosím, klidni se. Já nevím, jestli se mi bude chtít, ale dám si vás na chvilku do ignor a odstraním si vás, jenom tady uděláme miniaturu. I když... Lidi, ale to je přesně ono, my, jako je hezký, že máte rádi Natku, ale prostě když si dáváte ty invite, tak je to otravný a pak se, no a ona brečí zase. To je přesně ono, pak jste všichni smutný, ale to je prostě o to, že jako je to docela otravný, když se furt spamujete. Tohle jsou všechny moje friendy a... Absolutně už nevím, co s nima a je mi líto někoho odstranit, takže už radši si nikoho nepřidávám, protože... Na Verčo, okamžitě si nasaď mašličku na prdel. Já ho nemám. Já se vidím, kde by trousila.
Jak můžeš ztratit mašličku? No, takže my se tady... Uklidněte se, takže... tady se s vámi rozloučíme, už víte, jaký koně jsme si kupovali, miniaturu uděláme někde vedle, že sedíme na jiných koních, protože to musí být takový překvapení, takže já se tady s vámi loučím a oni taky, takže čau, řekněte čau. Neloučíme se, ale čau. Čau.